Ten den na mě úplně přestala mluvit. Už ani slovo. Nic. Šílel jsem z toho. Ticho je nejhorší mučení. Utek jsem pryč z domu. Šel jsem kolem přístavu. A vešel jsem do první kavárny. Slabej jak moucha. Říkám číšníkovi, aby mi nalil absint. A v tom se za mnou ozve hlas. Dáme kostky? Jo, zahrajem si a o něco se vsadíme. Když vyhraješ, dám ti svoje auto. Když prohraješ, oholíš si knír. Souhlas? Hodím kostkama a všechno jsem prohrál. Odmítám si oholit knír. Nemůžu popřít mužskou přirozenost. Já jsem totiž muž a o tom se nedá jednat. Odešel jsem. A ani se neotočil. Všechno jsem tady nechal. Ženy, děti, všechno. A ten parazit si to všechno vzal. A teď jsem se vrátil tě poprosit, abys mě pomstila. Pomsti mě.